Já nemyslím, že je dobré vracet se pořád do minulosti. Myslím, že je dobré se dívat dopředu. Pod tou podmínkou, že člověk má věci vyřešeny, každý by měl začít hlavně sám u sebe. Potom může začít férovým způsobem ve společnosti. Pro mě prostě až zoufalým způsobem se mnoho lidí pořád nepoučuje. Jakoby zapomínali se na skutky, na důležité skutky z historie. Nestuduje se historie. A mám pocit, že kdo nezná svoji vlastní historii, je odsouzen k malosti. Takže vlastně mám pocit, že se moc neměníme. Měli bychom měnit se dobrým způsobem. Poučit se prostě z chyb a jít tvořivě osvíceně dál. Sociální cítění je jedna z mála věcí, kdy jsem hrdá na svůj národ. Já jsem měla to štěstí, že v mojí rodině stělesňovala jedna osoba všechny tyhle, nebo všechny témata, o čem mluvíme. Pravda, důstojnost, svoboda, láska k bližnímu, láska obecně, víra. Stělesňovala i moje babička. Měla strašně těžký život. Ono, když říkáte pravdu, tak se musíte asi smířit s tím, že se nezavděčíte, že budete jako vyloučeni občas na kraj společnosti. Nesmí se člověk bát, stojí to za to. K pravdě, myslím, je nutné být veden od narození, od té doby, co člověk začne vnímat, nasávat, vytvářet si žebříčky hodnot. Myslím, že je nutné mít morální a osobnostní vzory, aby člověk měl přesně věděl, kudy ano, kudy ne. Pravdivá cesta je těžší cesta, bolavější, vždycky bude. Protože mnoho lidí odmítá slyšet, nebo odmítají jako celkově, obecně. Bez pravdy je to určitě jednodušší, ale povrchní, což je těžké jako bojovat, někdy mít odvahu. Myslím, že hlavně v mládí nebo ve věku, kdy člověk dospívá. Mít odvahu k tomu jít proti tomu davu, který má jiný názor. Ne třeba ten pravdivý, nebo obhájit si tu svoji pravdu. A někdy to pochopení toho, proč to tak je bolavý.